Pálení čarodějnic nebo také Noc čarodějnic, Filipojakubská noc, Valpuržina noc nebo Beltane. V tuto magickou dobu na přelomu dubna a května se podle starých tradic lidé scházeli u zapálených ohňů a slavili příchod jara. Lidé dříve věřili, že právě v tuto noc se čarodějnice slétají na sabat. Na ochranu před nimi se na vyvýšených místech zapalovaly ohně. Postupem času se z těchto ohňů stávalo pálení čarodějnic. Zapálená smolná košťata se vyhazovala do výšky a popel z nich měl mít zvláštní moc pro zvýšení úrody. Někdy se rozhrnutým popelem vodil dobytek k zajištění plodnosti, jindy se přes oheň skákalo kvůli prodloužení mládí. To v hruškách se lidé sešli už po šesté, aby se společně pobavili a především děti, aby si zasoutěžili a vyhráli nějakou tu dobrotu. Co tady dnes můžeme vidět? Dnes se můžeme těšit na procházení pavučinou, nosení vajíčka mezi překážkami, sekání mečem jablíčka, je tam potom házení do kruhu, lovení zvířátek v pilinách. A kolikátý je to vůbec ročník pálení čarodějnic v hruškách? Letos máme šestý ročník pálení čarodějnic. Opět nesklamali, je tu spoustu lidí, i když v dnešní den vlastně padlo na pálení čarodějnic všude okolečně. I letos tu máme víc jak 170 soutěžících dětí. Na mnoha stanovištích u myslivny si malí čarodějové vyzkoušeli nejrůznější dovednosti, které by jako správní mágové měli zvládnout doslova jako mávnutím kouzelného proutku. Co tady děti dělají? Sekají jablka. Mečem samozřejmě Ježíbabě do štrůdlu. Jakou máte spotřebu jablek? Kolik jste jich měli? Přiznám se, netuším, ale byla jich celá bedna, takže docela velkou. Na tomto stanovišti máme v krabici piliny, kde jsou skované zvířátka. Dětem zavážeme oči a po hmatu musí rozeznat, co si vytáhli za zvířátko. Jsou to čarodějná zvířátka? Většinou ano, ale už jsme jich neměli tolik, tak jsme to doplnili i domácími zvířaty. O to potom děti máte. A co se dětem líbilo nejvíc? Seknout jablko. A ještě něco? Hodit na tyčku kroužek a přenesení vajíčka. Házela jsem drakám jídlo. Mečovala jsem. A zkoušela jsi i nějaké ty dráhy? Jo, na skákací hrad a prošla jsem pavučinkou. Máš krásného motýla na obličeji, to jsi nechala udělat tady? Ano. Házeli jsme do košíku, ještě jsme sekali do jablíček a přeskakovali jsme pavučinu. A co ty? My jsme házeli do draku. Míčky. Bojovat s mečem. Aby měli děti tu správnou motivaci, po splnění všech úkolů na ně čekaly drobné dárečky. Jaké odměny čekají na děti, které projdou všechny tady ty soutěže? Děti dostávají drobnosti, různé pekseso, omalovánky, reflexní pásky a další drobnosti v balíčku. Kromě soutěžení tady máme jakýž tradičně skákací hrát, který nám zapůjčuje KDU ČSL. A potom bude, jakmile děti dosoutěží a vyzvednou si výhry, bude divadlo, poté, jakmile se setmí ohňová show a pak následuje diskotéka, která bude do brzkých ranních hodin. Přestože odpoledne patřilo především čarodějnickým mláďatům, ten pravý rej začal úderem 7. hodiny večerní, kdy hrušečtí zapálili oheň. Některé děti sice ještě vydržely sledovat tajuplnou ohňovou show, pak už ale spěchali do peřin a noční diskotéku si užili pouze dospělí.